Ahoj, tak já jsem si samozřejmě nemohla nevšimnout té aktuální krizové situace ohledně viru, který se k nám šíří z Číny a také té humanitární pomoci, nebo teda spíš nepomoci, kterou teda poskytla Česká republika s tím, že nemáme dostatek roušek. Tak já mám tady jednu dobrou zprávu. Já jsem nějaký roušky tady u mě doma našla a chtěla bych je věnovat. No, ale akorát to teda nejsou obyčejné roušky, jsou to takové docela luxusní roušky. Nebyly levné vůbec, jo. A právě proto bych je tedy věnovala našim vládním představitelům, kteří jezdí do Číny, takže jsou vlastně nejvíc ohroženi. Takže tuhle tu roušku třeba bych věnovala panu Babišovi, jo, protože to je taková menší. Já si myslím, že on je takový drobnější, má menší hlavu. Takže si myslím, že úplně v pohodě pro pana Babiše tohleto, jo. Zahákne si takhle za ouško. Jo, tady vedle paní Monika, jo, taky zahákne si druhý ouško, jo, a šupky dubky pěkně si pochodujou po Číně úplně v pohodě. Pak tady mám takovou luxusnější roušku. Ta je teda taková ještě dražší, ještě luxusnější a větší. A tu bych asi věnovala panu prezidentovi, protože podívejte se, jo, takhle zase dáme, nasadíme za ouško. A když se podíváte, tak tady vznikne strašně prostoru. Jako úplně v pohodě se tady vejde cigárko. Jo? Takže nasadí takhle cigárečko, pokuřuje si. Jo? Tady vedle úplně vidím paní Ivanku zase. Zahákne si tady za ouško a šupky dubky můžeme do Číny. No a pak tady mám ještě jednu. A ta je teda taková horší. Tu bych viděla, já nevím, doufám, že se neurazí, ale myslela jsem pro pana Ovčáčka, jo, třeba. Ona je sice horší, ale má tady zase takovou jako síťku proti hmyzu, jo, obtížnému. Takže zase nasadí a ještě plus ta síťka, zahákne za ouško, no a tady ještě se krásně vejde třeba kamarád pana Ovčáčka, jo, zase zahákne tady taky za ouško a můžou se pěkně procházet po Číně. Takže kdyby měli z Hradu zájem, tak kontaktujte tady u mě buď do komentářů, a nebo do zprávičky. Tak ahoj.